Tak ahoj lidi. Chtěl jsem vám natočit trošku ten život nás kamionáků. Já vím, možná, že asi je toho hodně, ale já bych to chtěl vzít trošku ze svého pohledu. Jezdil jsem po Evropě a teď jezdím po Čechách. A řeknu vám, je to složitější než po té Evropě. Protože to jedete furt po dálnici a tady většinou těma zkratkama, úzkýma cestama a všude s policajtama. Nic proti policajtům. No a tak, no. Takže teď jsem na vykládce a čekám na to, až mi pošlou další nakládku. Zatím nevím, kam pojedu. Vykládku jsem měl mít skoro v 10 hodin, ale vzali mě dřív. Což je divné, protože tady dřív neberou. Tady máte vykládací okno a většinou vás berou ještě po vykládacím okně. Takže asi, že je ten začátek nového roku, tak mají méně kamionů, tak mě vzali. A jak je to dobrý. Můžu udělat víc práce. No, jinak já jsem Martin, jsem se nepředstavil. Jsem Martin, příjmení asi nebudu říkat, ale to si zjistíte časem. No, takže vám teď budu takhle dávat videa sem a když se budete chtít koukat, tak můžete, když nebudete, tak nemusíte, že jo. Živě vysílat nemůžu, mám na tom YouTube, že musíte mít 50 000 shlédnutí a tak, takže to nevím, jak zvládnu, že jo, to já, proč by na mě koukal někdo tak dlouho. Já chci jenom, prostě prodával jsem notebook a tam frajer mi říkal, jestli zvládne truck simulátor. A já mu říkám, že jezdím truckem a on, no, že to je super, že to hraje na počítačích. Já říkám, no zas tak super to není, je to skvělá práce, ale má i svoje mouchy, no, jako každá práce. Ale když tě baví, tak chodíš do práce rád a užíváš si to. Tak nějak. Takže se těším, teď nemám co říct a nemám co natáčet, takže pak se s váma spojím, nebo pospojím, zase vám tam něco dám, no, a uvidíte. Když se vám to bude líbit, tak koukejte, když ne, tak nekoukejte. Hezký nový rok vám přeju a všechno nejlepší, hodně zdraví a hodně úspěchů. Čau zatím.